Dnes vám ukážu, jak se fotit z ruky dlouhý čas. První vás vezmu do místního lesa, k mým oblíbeným kaskádám, a potom z Honor Photo Studio vám ukážu zajímavou techniku, kterou možná neznáte. Určitě vydržte až do konce. Já mám tady před sebou první kompozici. Líbí se mi tady na té vodě, jak teče, tak ono tu dělá různé takové struktury, takový led rampouchy a různé takové pěkné tvary. Takže to je první věc, na co se zaměřím. Jak jsem říkal, mám tady u sebe fotoaparát Nikon D5500. Nemám u sebe žádný stativ, jsem v lese, ale je tady docela otevřená obloha, takže tady krásně dopadá světlo. Já to udělám hlavní, takže si nastavím autofokus, abych nemusel manuálně nastavovat ostření. Potom tady jsem si nastavil prioritu clony a mám tady nastavenou dole stabilizaci na zapnuto. Tady, když se podíváme níž, tady se vlastně opřu loktama o zem a budu fotit tady přímo ten vodopád. Pokusím se udělat trošku delší čas, protože mě to teď vychází při clonu 5-6, že jsem se rozhodl, že to udělám, clonu 5-6, protože ta je taková jedna z těch ostřejších tady u tohoto fotoaparátu, tak udělám 6 fotek za sebou, abych tam dosáhl udělat delší čas té vody. Abych to neměl úplně, protože tam mám 1/60, což je docela ještě dlouhý čas, takže se pokusím to potom, těch 6 fotek dát dohromady post procesu a dosáhnu trošku delšího času potom, aby to vypadalo trošku zajímavějíc. Takže pojďme na to. Tak dostal jsem se zase trošku níž tady po tom potoku. Tady vidíte za mnou, tam je taková další menší kaskáda. Opět je to tam docela pěkně zledovatělé. Krásně tam jsou ty rampouchy a všechno, takže jsem z toho zase nadšený. Ta fotka bude vypadat zase úplně perfektně. Ta voda, jak tam teče, tak není vůbec vidět, protože je to všechno zakryté tím ledem. Jsem trošku dál od té kaskády, takže jsem musel zazumovat lehce, abych tam dostal hlavně abych tam zafrémoval jenom vlastně ten led, tu kaskádu, a aby to bylo vlastně to nejhlavnější, to dominantní v té fotce. Teď jsem nastavil clonu na F8, takže mě to dává výsledný čas při ISO 100, mi dává výsledný čas 1/60, takže opět to krásně udržím v ruce. Mám tady pod sebou kámen, o který jsem se opřel, a jak jsem to zafrémoval, tak jsem držel tu spoušť a krásně 6 snímků za sebou jsem udělal, takže potom v postprocesu, jestli to bude nutné, tak potom tam udlám zase ten delší čas, abych tu vodu, jak tam teče, tam ve spodu, tak abych ho trošku srovnal.
Přepli jsme se do Zoner fotostudia, tady vidíte, že mám nachystaných 6 fotek, 6 stejných fotek, které jsem vyfotil z ruky. Ony úplně stejné nejsou, protože jak jsem to fotil z ruky, tak jsem to určitě neudržel na jednom místečku, takže mám tam určitý pohyb. A my si ukážeme, jak dát tyhle všechny fotky dohromady a zajistit, aby tady v této vodě bylo zajištěno trošku delší čas. Takže pojďme se přepnout do režimu vyvolat. Já jsem si tady předpřipravil základní úpravu té fotky, aby jsme se nezdržovali. Vidíte, že mám nastavený objektiv, nastavil jsem si expozici, vyvážení bílé podle sněhu, tak jako jsem to udělal v předchozích videích. Nebudeme se zdržovat a dáme se zpátky do režimu správce. A abychom nemuseli upravovat všechny tady tyto fotky zvlášť, tak vám ukážu jeden takový jednoduchý trik. Tady si kliknu na upravenou fotku, dám kopírovat úpravy, vyvolat, dáme vše, vybrat vše, OK. A označíme si tady ty zbývající fotky a dáme vložit úpravy, vyvolat. Jsem si jistý, že všechny tady těchto 6 fotek mají úplně stejnou úpravu, že tam není nic jiného. Jak dosáhneme toho, abychom těch 6 fotek dali dohromady, tak první, co musíme udělat, takže si přepneme tady do této záložky vytvořit skládání multiexpozic a zarovnat obrázky. Dáme další a teď se nám to začne pomaličku srovnávat. Tak vidíme, že tady obrázky byly zarovnány. Dáme další, necháme tady příponu zarovnané a změníme si to na JPEG pro tuto ukázku. Jinak bych to asi nechával na formátu toho TIFFu, když s tím chcete jakože více pracovat. Dáme OK, dokončit. Zarovnané soubory se nám uloží do stejné složky, jako máme uložené ty fotografie. Tak vidíme, že se nám tady vytvořily nové soubory, které mají příponu zarovnané JPEG. Zvolím si jednu fotku a přepnu se do režimu editor. Máme tady tu jednu fotku, kterou jsme si zvolili a pomaličku tady přidáme do vrstev jednotlivé fotografie, které jsme si zarovnali. A nyní vám ukážu, proč Zoner Photo Studio není tak dokonalý jako Photoshop. Stačí, když si jenom tady povypínám jednotlivé vrstvy a ty fotky se nám prostě tady v těchto částech hýbou. Ale to si ukážeme později. Pokud se vám ty vrstvy očíslují trošku jináž než mě, tak doporučuji tady ty vrstvy pojmenovat tak, aby šly od jedničky po šestku nebo po desítku. To záleží na tom, kolik fotek máte vyfocených. Nyní budeme pracovat tady s těmi procenty. První vrstva bude mít 100%. Druhá vrstva, tedy 100 děleno dvěma, je 50. Druhá vrstva, teda bude mít 50%. Třetí vrstva je 100 děleno třemi, takže to máme 33,3 něco. Čtvrtá vrstva je 100 děleno čtyřma, takže 25%. Pátá vrstva 100 děleno pěti je 20%. A šestá vrstva 100 děleno šesti, jestli se nepletu, tak by mělo být 16,6. A nyní se můžeme podívat, v čem je Zoner Photo Studio méně dokonalý než Photoshop. Když si to přiblížíme, tak uvidíme, že to není úplně ostré, jelikož ty snímky nebo ty jednotlivé vrstvy neúplně na sebe sedí. Když si to takhle přepneme, vidíme, že teď je to úplně ostré, protože máme zvolenou tu první vrstvu, která je na 100%, a když přepneme všechny, tak je to neostré, protože to prostě na sobě nesedí. Ale to vůbec nevadí, my si teď ukážeme, jak dostat vlastně ten pohyb jenom do této části a všechno ostatní bude ostré. Ke každé té vrstvě si přidáme masku. Masku, která bude zakrytá. Nyní si označíme tu první masku, dáme štětec, dáme bílou barvu, tak začneme malovat tady do té vody
abychom tam dostali tu vrstvu číslo 6, která má sice jenom 16%. Musíme se snažit, aby jsme nepřekresovali tady ty ostré hrany, aby zůstaly ostré, aby to nebylo rozmazané. Tak uvidíme, podíváme se a vidíme, že jsme tam už nějaký menší pohyb do toho dostali. Tak a to je celý. Tady se můžeme podívat, jak to vypadalo, když jsme měli vyfocenou jednu fotku a tady vidíme, jak to vypadá, když do toho máme začleněné všech 6 fotek. Tohle je technika, kterou používám, když fotím z ruky a když fotím nějaký tekoucí potok nebo nějakou tekoucí vodu a chci do toho dostat trošku ten delší čas, tak vždycky vyfotím minimálně těch 6 snímků. Ten fotoaparát Nikon D5500 umí na jedno namáčknutí vyfotit za sebou hned 6 fotek. Potom, kdybych chtěl další fotky, tak by to ještě chvilku trvalo, než by se zpamatoval a dával by zase další fotky. Takže jsem to udělal tak, že prostě 6 fotek a dal jsem to dohromady. Tuhle techniku můžete použít samozřejmě, i když máte foťák na stativu a fotíte v průběhu dne. To světlo je tak silné, že prostě i když zvednete na clonu F22, tak nedosáhnete tak dlouhého času, který byste potřebovali. Takže zase můžete vyfotit 6, 10, 15 snímků. Na tom stativu je to jednodušší, protože máte ten foťák pořád postavený stejně, nějak se vám to nehýbe. A potom to takhle můžete poskládat. V tom postprocesu vám to potom stačí dát tu průhlednost té jednotlivé vrstvy podle toho, kolik těch vrstev tam máte nastavených. Ale pro dnešek už se s vámi budu loučit. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte mi dát palec nahoru, zmáčkněte odběr, pokud jste tak ještě neučinili, a já se na vás budu zase těšit příští týden. Ahoj.